Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní analytik pan Jan Skalický. Pane Skalický, přeji vám krásný dobrý páteční večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia. Já vám děkuji za pozvání, přeji dobrý večer vám i posluchačům. Pane Skalický, máme tady před příští týden, za týden přesně, začne druhé kolo voleb prezidentských a máme tady snad ještě větší masivní kampaň, než byla při první přímé volbě prezidenta kampaň pro Schwarzenberga a ve druhé volbě pro Drahoše, tak tady máme strašlivě masivní kampaň pro generála Pavla. Dokonce jsem se dosvěděl z Ostravy, mi poslali lidi mail, že tam, jak měl tohlik hodně těch lidí, příznivců, tak že je tam sváželi autobusy, jo, proto, aby to tam vypadalo, protože tam vyhrál Babiš. Tak proto tam a sváželi od někud, odkud možně, to samé bylo v Ústí. Takže jak vy vnímáte rozhodování lidí, voličů, mezi generálem Pavlem a Andrejem Babišem? Paradox je, že si musíme vybrat mezi oběma členy Aspen institutu. No, já se obávám, že tato volba je skutečně šílená. Je to výsledek té probíhající debilizace té naší společnosti a víceméně hloubky, kam ta naše společnost nějakým způsobem klesla. Prezident republiky by měl být vnímán jako jakýsi morální etalon, byť třeba v minulosti vybájený, já nevím, ty prezidenty jsme tím způsobem neměli vždycky optimální, ať už to byl Klement Gottwald, nebo Antonín Zápotocký, nebo Antonín Novotný. Ale pochopitelně vždycky aspoň ta gloriola se kolem nich dělala, jako že jsou bezúhoní, že víceméně u nich nějaká morálka je. A ta naše současná volba mezi panem Babišem a panem Pavlem víceméně dokládá ten naprostý morální bankrot té naší společnosti, že vůbec připouští, aby jaksi se rozhodovalo mezi lidmi, za kterými je ta morálka nebo nějaký ten morální etalon vůbec není. Jo? Takže to je katastrofa. Pro mě je naprostá katastrofa, že třeba ve finále není pan Bašta s panem profesorem Zimou, což pan profesor Zima lékař, vždycky měl nějaké rozumné postoje, byť teda není politik a souhlasím s prezidentem Zemanem, že na Hradě se politická kariéra končí, nikoli začíná. A pan Bašta, disident, bojovník proti totalitě, politický vězeň, byť levicový a já jsem pravicový občan, to znamená, není to můj šálek kávy, nicméně je to o té morálce samozřejmě. Takže to tady úplně chybí. Víceméně média nám dělají to, co jim zadávají jejich vlastníci, to, že média nejsou česká, že média jsou protičeská, potažmo správci médií jsou protičeští, kteří nějakým způsobem minulosti uzurpovali, což hovořím o České televizi a rozhlasu, tak podle toho samozřejmě to dopadá a víceméně českým občanům je vnucována z těch, podle mého názoru, z těch dvou možných voleb ta volba horší, tragičtější, s daleko horšími důsledky pro naši vlast. Ano, já jsem tady už jednou říkal, a je to součást mé další otázky, že Andrej Babiš je už léta v politice, to znamená, že je pro českého občana, českého voliče čitelný. My víme, jak se zachová, my víme o tom, že on lavíruje mezi Bruselem a tedy páničky z Wall Streetu a českými zájmy. On tam lavíroval, já mu říkám tanečník mezi vejci, nicméně je čitelný. Ovšem za generálem Pavlem není vůbec žádná ani ta minimální politická kariéra a navíc, možná, že jsem nevzdělaný, neinformovaný, ale pane Skalický, po dobu, co byl pan generál Pavel v rámci NATO na vysoké funkci, tak jsem od něj neslyšel jediné vystoupení s politickým podtextem, ale vůbec žádné vystoupení. Ten člověk byl tu a tam tady prezentován,
ale jinak byl neviditelný, takže nevíme, co za ním je. No, generál Pavel, tak já třeba si vzpomínám na, v rámci jeho vojenské kariéry dělal jakéhosi styčného důstojníka v rámci americké agrese proti Iráku v roce 2003, kdy samozřejmě jako věrný americký mopslík upozorňoval na nebezpečí použití zbraní hromadného ničení Irákem, které žádné neměl. A buď jako voják to musel vědět, to znamená vědomě lhal, anebo tam neměl co dělat, protože ty znalosti samozřejmě mít měl. To je jedna věc. Druhá věc je samozřejmě potřeba si uvědomit, doporučím všem posluchačům nastudovat parlamentní listy. Na parlamentních listech vznikla velice skvělá analýza toho, kdo toho Pavla víceméně postavil do té funkce kandidáta a je potřeba nějakým způsobem si v tomhle tom udělat pořádek. Ten článek na parlamentních listech se jmenuje Ti, co stvořili Petra Pavla na papíru v archivu pohromadě, je z 19. ledna, to znamená je velmi čerstvý a tím pádem je tam dohledatelný. A samozřejmě jsou tam jména Kolář, Hokovský a Vrabel. Kolář, víme, kdo to je. Je to člověk, který v současné době pracuje pro nátlakovou nebo lobistickou americkou společnost, jednu z nejvýznamnějších, která se neštítí ničeho, včetně zastupování vraha saudsko-arabského novináře. Dále je tam Hokovský, což je předchůdce Onanisty Jandy v tom obskurním spolku, jestli ani nechce vyslovat evropské hodnoty, je to prostě hnus. A pak je tam Vrabel, který samozřejmě zdůrazňuje všem posluchačům, nejedná se o svolavatele demonstrací, ale jedná se o Františka Vrabela, je to psáno krátce, který se proslavil svými semantickými vizemi a svojí jaksi debilizací naší společnosti tím, že jakoby odhaloval dezinformace, zejména třeba na stránkách ministerstva zdravotnictví, kde na něj byly odkazy, kde dehonestoval Václava Klauze, pana profesora Berana a spoustu dalších věcí a samozřejmě tam podporoval ta tvrzení, která tenkrát byly jakýmsi narrativem, že všechny vakcíny jsou stejně účinné a že všechny vakcíny jsou 100% účinné a že když se necháte očkovat, tak už nikdy neonemocníte a nikoho neohrozíte a tak dále. To znamená všechno, co se ukázalo jako nesmysl, jako úmyslná lež, jako podvod na lidi, tak to tam propagoval a naopak věci, které si tam říkali, třeba jako pan profesor Beran, tak to nějakým způsobem označoval, nebo pro ministerstvo zdravotnictví zpracovával ty bláboly, které to označovali víceméně jako za dezinformace. Takže to je tento jedinec se také profiloval v únoru letošního roku s tím, že kritizoval to opatření, který teď asi nějakým způsobem všichni prohazují jako horkej brambor, jestli to je vojenská rozvědka, kontrarozvědka, vláda a já nevím kdo všechno. To je to nezákonné vypnutí webů, ten první cenzura hromadná v České republice, tak on se stal kritikem toho opatření, nikoli, že by mu to vadilo, že by chtěl hájit zákon a právo na informace, ale vadilo mu, že ta cenzura byla nedůsledná a že bylo možné těm informacím se dále dostat. A samozřejmě se sám chlubí tím, že bere peníze ze zahraničí. To znamená, tahle skupinka, která nějakým způsobem podle parlamentních listů toho Pavla postavila, já samozřejmě tam nenašel jsem nic, co by bylo špatně, tak je typická taková zahraniční skupinka nebo ze zahraničí nějakým způsobem ovládaná skupinka agentů ve smyslu zákona FARA, který bohužel my nemáme, ale ve Spojených státech ho mají. To znamená, že kdyby působili takto v Americe, tak buď působí jako přihlášení agenti nebo jsou ve vězení a rozhodně nereprezentuje české národní zájmy samozřejmě tím pádem. Takže pěkně děkuju a z toho, co se děje, mám teda velmi velké obavy. Přesně tak. Já se zeptám ještě to, co tady hodně... On už to použil i Andrej Babiš ve své kampani, když prohlásil, já jsem mír a generál Pavel je válka. Tadle ty obavy rezonují českou společností poměrně dost často, aspoň s tou společností, která má přece jenom nějaké povědomí a zbytky vlasteneckého citu. A ty obavy mám i já. Jak to vidíte vy jako odborník? Je tady opravdu nebezpečí, že ve spojení těchto dvou lidí, prezidenta v uvozovkách,
Pavla jako vrchního velitele armády a ministryně války Černochové, která o tom vojenství ví asi tolik, co já, tak to znamená skoro nic, tak že by to mohlo vést k tomu, že by Česká republika jako první stát Evropské unie a NATO vyhlásila Ruské federaci válku? No, upřímně řečeno, nemyslím si, protože to by znamenalo skutečně, že zanikáme, že tento prostor se stává pro lidi neobyvatelný a že další živočišný druh, který to tady bude nějakým způsobem ovládat, bude pravděpodobně hmyz. Takže to zase si nemyslím. Nicméně problém Pavla ve funkci prezidenta je to, že se jedná o skutečnou loutku. To znamená, ten udělá přesně to, co dostane nařízeno. Tím, co s panem Babišem bude muset víceméně ten loutkovodič nějakým způsobem vyjednávat, stejně tak, jako vyjednávali o těch průšvihách, který nám samozřejmě pan Babiš připravil v minulosti a která se nedají odiskutovat, ať už je to podpis té zelené sebevraždy, který samozřejmě způsobil nám obrovské škody a bude nám do budoucna působit obrovské škody, ať je to ten covidismus, který nějakým způsobem tady zaváděl, pěstoval, fungovalo to s ním, to jsou všecko věci, které jdou za ním a nedají se mu nějakým způsobem jako odpárat, to samozřejmě ty kritici pana Babiše mají naprostou pravdu, ale samozřejmě bude-li prezidentem pan Babiš, tak samozřejmě bude potřeba s ním vést jednání o tom, kam ta Česká republika půjde, nebo jaké názory on, jako prezident, víceméně on nemá příliš mnoho výkonných možností reálně do té politiky zasahovat. U nás vládne především vláda. Nicméně pochopitelně hlavně to retorické cvičení, to, jak se bude nějakým způsobem stavět k té zahraniční situaci, bude poměrně důležité a bude potřeba s tím Babišem nějakým způsobem jednat. Ale říkám, já rozhodně to beru jako maximální úpadek České republiky, že občan České republiky volí mezi panem Babišem a panem Pavlem. Pan Pavel, víme, že jeho přísaha prostě to je šlápnutí do lejna, že jo, protože přísahal tam, to je jedno, že jo. Kdyby to byl člověk, který by zůstal u svých názorů, které prezentoval v tom roce 89, které jsou veřejně známy a lidem jsou nějakým způsobem předkládány, tak já bych s tím samozřejmě jako s komunistou zarytým nesouhlasil, ale vážil bych si ho. A ve chvíli, kdyby třeba nebyl jiný kandidát, který by měl nějaký morální kredit, tak bych mu to třeba i hodil, protože prostě byl by to člověk, který by byl na opačném pólu toho politického spektra, já se považuji za pravicově smýšlejícího člověka, tak dobře, ale prostě byl by to člověk, který za něco stojí a který prostě si stojí za tím svým 30, 35 let a o něčem to je. Tohle, co tady předvádí, jak si pan Pavel je pouze to, prostě, že je loutka, cyklistický postoj, to znamená nahoru maximálně schrben, dolů šlapu a je to skutečně to riziko pro tu Českou republiku je, že prostě splní to, jaký rozkaz dostane. A on už taky i vyhrožoval. Já si pamatuju, že ve 32. roce prohlásil tehdy takový knírkatý člověk v Německu, jehož strana, která byla ještě v té době dost malá ve 32. roce, ale nabírala na síle, tak tento knírkatý člověk, údajně to měl být malý spokojů, prohlásil, aby ho lidi volili, že v zemi zmítanou Výmarskou republikou, ničenou Versajskou smlouvou, zavede řád a pořádek. Totéž prohlásil prezident, teda kandidát na prezidenta Pavel. Pokud budu prezidentem, zavedu zemi řád a pořádek. Já si nemyslím, že to je z jeho hlavy. Samozřejmě ona to má PR-isty, pravděpodobně ty nejdražší, kteří jsou momentálně dostupní v rámci Evropy. Nicméně připomněl jste mi ještě jeden nacistický spisovatel, který posléze potom zahynul v nějakém sovětském zajetí, tak napsal právě knihu s nacistickou tematikou Řád a klid. Ano. Přesně tak. Takže to je, nejen, že nějakým způsobem to bylo používáno v těch jako při nástupu toho nacismu moci, ale je to i název jednoho právě nacistického díla. Takže tady můžeme vyhledat kořeny těch v podstatě těch
PRistů, kteří vycházejí z těch globalistických poměrů, že jo, z těch globalistických sfér. Takže samozřejmě generál Pavel by poslouchal naprosto na slovo. Ano, je to víceméně to loutka, tak byl víceméně představen, tak byl prezentován i v těch strukturách NATO, že jo, proto to dostal, protože byl ochotnou. A tady skutečně jde o to, že to úmyslné zveřejňování, my jsme svědky toho, že je úmyslně zveřejňována amorálnost obou kandidátů. To znamená, jsou čteny ty poklesky Pavla, to znamená, jak prostě les s proměnutím do zadku bolševikovi, jak se učil na rozvědčíka, jak prostě mu vysvětlili, co je okupace sovětskou armádou a podobné věci. A samozřejmě jsou na druhou stranu používány ty poklesky pana Babiše. A já si myslím, že tohle právě to úmyslné zveřejňování těch amorálnostních kandidátů, tak to vede ke zlomení tohohle z toho národa. Jo? To znamená, je potřeba tomu národu říct, že když si zvolíte tohle, tak už si vůči vám můžeme dovolit úplně všechno. Jo? A mám z toho obrovský strach, nikoliv ani ve vztahu tomu, k těm prezidentským kandidátům, ale skutečně k té úrovni národa, kam jdeme, po té vlně vymývání mozku s covidismem, kde svou špinovou práci třeba dělal ten Vrábel, že jo? Nebo Vrabel, pardon. A v tom, co se třeba děje teďka ve světě, my ten svět nemůžeme nějakým způsobem ignorovat, protože ten globalismus prostě je realitou. Já už jsem to zmiňoval v minulém pořadu. V Kanadě jede program a propagace eutanázie. Máme tam reklamy, jak krásný obytný kontejner odpovídá kam si na moře, a to je reklama na to, abyste se nechali zabít. A jede tam diskuze o zabíjení duševně nemocných. A teď do toho, v rámci toho oteplovačského náboženství, do kterého nás mimochodem zatáhl i pan Babiš, ale samozřejmě tato vláda znásobuje to úsilí, abychom to odnesli, že jo? A navíc ještě to svádí na Putina a na všechno možné. A to všechno, co tady máme, ty ekonomické problémy, jsou především důsledkem oteplovacího náboženství a jeho aplikace. Tak to povede nějaké bídě, k nějakému nedostatku potravin. V Holandsku se vybíjejí stáda, ničí se tam farmy. Tady bude ten program taky samý. To znamená, že ve chvíli, kdy tady skutečně ta životní úroveň půjde dolů, tak předpokládám, že se dojde k přenesení té propagace eutanázie, a teď ta debilizovaná společnost bude ochotná prostě tyhle ty zvrácenosti přijmout, stejně tak, jako to přijímají, takže tam se pravděpodobně učí, ty propagandisté se učí od sekt, které nějakým způsobem v minulosti působily a které končily tou hromadnou sebevraždou těch svých členů, s tím, že odletěli kam si do nebe, nebo jak vždycky ten kazatel prostě ty nesmysly vyhlašoval. Tak, že skutečně tady skončí tak, že se tady bude organizovat nějaká hromadná poslední injekce a že ty úplně zblblí lidi, kteří teďka třeba to budou hodit tomu Pavlovi, přestože vědí, co za ním všechno je, takže ty potom budou stát v té frontě s těma dětma a ještě v té frontě budou předbíhat. Jo? Takže já mám strach z toho, co to dělá s těma lidma. Ano, máte pravdu. A já jsem rád, že jste to připomněl. Mě naše moje jedna známá a příznivkyně našeho rádia, tak jsem s ním měl hovor telefonický, kde si přečetla, byla zdrcená tím případem té matky s tím asi tříletým chlapečkem, jak odešla z toho hotelu a zabila ho a sama se oběsila. Tak něco podobného za pár dní se stalo na polské straně. A neví, jestli to byl Čech nebo Polák, ale bylo to zase chlap se synem, tak si pane Skalický zjišťovala počet sebevražd a s hrůzou zjistila, že to raketově roste. To jenom potvrzuje ten fakt, že ti lidé jsou dohnaní až na samý konec cesty a nemají a nevidí jiné řešení. No naopak, tady je velký problém v tom, že ti zločinci jim tu cestu ukáží. A oni jim to ukáží, ano. To je ten problém, místo toho, aby těm lidem se pomohlo, ať už tím, že se teda opustí to oteplovačské náboženství a udrží se ta životní úroveň, nějakým způsobem prostě se jim bude vysvětlovat, vzdělávat je, kvalifikovat je, tak naopak ty zločinci jim ukazují tu cestu v podobě toho vybaveného kontejneru, který odplouvá v té kanadské reklamě. To znamená,
to je o tom, že vysloveně se tady propaguje zabíjení lidí. Je to v té Kanadě, teď je tam třeba se tam řeší případ, že Kanaděnovi řekli diagnózu smrtelnou s tím, že teda umírá, on se nechal zabít a najednou se zjistilo, že ta diagnóza byla špatně. Mm, ano, to znamená, ano. Prostě toho člověka zabili bezdůvodně, ano. Ale prostě je mrtvej, že jo? A nic se neděje, nic, prostě je to šílený, jo? Takže a samozřejmě ten, můžeme říkat Kanada je přes oceány, je to strašně daleko, ale ty zvěrstva, jak dlouho trvalo, když Trudeau začal terorizovat Kanaďany z hlediska toho, že se mají všichni povinně podrobit tomu pokusu s tím, s tou mRNA genovou terapií, a jak dlouho trvalo, než to sem Babiš přitáhl a on vydal tady vyhlášku, že všichni staří lidi, bohužel teda i mě nevíma je, se mají, jsou povinni se pokusy, jsou povinni se podrobit té genové terapii, o které teď víme, že přináší spoustu negativních dopadů. Je 5 dní stará zpráva z mainstreamu, že konečně v Americe budou vyšetřovat vztah mezi tím podrobením se té genové terapii a mozkovou mrtvicí. V mém okolí je jeden mladý člověk postižený tímto způsobem. Že jo? Takže víceméně mám obavu skutečně z toho, že ty současné volby prezidenta republiky, krom toho, že teda samozřejmě se snaží nám dosadit tu loutku, tak slouží k tomu, aby nějakým způsobem zmasakrovali tu vůli lidí, aby je debilizovali a aby je nějakým způsobem zlomili do budoucna k nejrůznějším zhovadilostem, ke kterým se vůbec si lze na něm jako vzpomenout, na něm si vymyslet. Jo. Ono to je všechno podle plánu. Já jsem kdysi četl takový do toho nového světového řádu a vyšlo to z amerických alternativních webů, ne z oficiálních samozřejmě, takže oni chtějí ten depopulizovat ten svět, tudíž oni tam jasně řekli, že musí připravit lidem takové podmínky, aby neměli chuť a možnost se reprodukovat, to znamená rozmnožovat. Zkrátka, aby neměli děti. Ty podmínky jsou buď tak, jako to dělali nacisti, že jo, sterilizací, dělali to svým způsobem i komunisti, ale oni to dělali třeba i až do 63. roku to dělali i Švédové, že sterilizovali nepřizpůsobivé občany. A druhým je, vytvořejí se takové nesnesitelné podmínky k životu, bída, nedostatek všeho, že ti lidé ty děti zkrátka mít nebudou moci. A toto všechno mně připadá, pane Skalický, že to jde přesně podle toho plánu, stejně tak, jako dlouho před volbami jsem mluvil s jedním velice informovaným člověkem, který mi řekl, prezidentem bude Petr Pavel, protože byl určen. Stejně tak, jako byla určena na Slovensku loutka v Čaputová. A byli tam vybraní hlavní dva kandidáti, to je Nerudová a Pavel, ty byli nejposlušnější. Nepřipadá vám, pane Skalický, že tím, že se tam dostal do druhého kola řadu let dehonestovaný Babiš, že jim trochu do toho plánu hodil vidle? Takhle, samozřejmě ano, protože ta kandidátka Nerudová, to bylo další ponížení tohoto národa. Je to opět, jak už jsem říkal, opět žádný morální etalon, žádná morálka, prezentovala naprostou hloupost, naprostou neschopnost a co se týče zveřejněného skandálu s prodejem nebo s obchodováním s tituly i naprostou nemorálnost. A korunu tomu dávala prostě takovým tím, prostě nedokážu úplně ani váleční pečivo, v případě rozhovoru v České televizi používám taháky. Takže tohle to samozřejmě Andrej Babiš pravděpodobně do toho hodil trošičku vidle. Tam samozřejmě otázka je, jaké důsledky třeba bude mít pro pana soudce Šota jeho rozhodnutí, které bylo podle mě naprosto po právu, protože ta kauza s tou pseudodotací byla od začátku velmi problematická. Konec konců jsme se k tomu vyjadřovali v minulých
pořadech. Ano. Tam pochopitelně ty dotační kauzy jsou všechny velmi problematické. Problém je v tom, že ty dotace vůbec jsou, ty by být neměly. Ale to, že si někdo vytvoří malou firmu, tak aby byla schopná přijmout dotaci, no, to je těžký mu klát za vinu, že s tím spáchal dotační podvod, když tu firmu skutečně vytvořil a někdo do toho rychlíku tu firmu zapsal. Že? Takže tam samozřejmě ta vina toho Andreje Babiše bych viděl velmi problematickou, třeba na rozdíl od jeho kejvání v kauze Vrbětice, kdy teda ze sebe udělal šaška z České republiky taky. A jenom připomínám, že trestní řád je závazný a ve chvíli, kdy jaksi vznikne podezření na to, že někdo spáchal trestný čin, tak má být obviněn a má být vedeno trestní řízení. A já nevím, že v té kauze je vůbec vedeno trestní řízení proti někomu a trvá to rok a něco, takže nebo rok a půl, takže nebo dva roky skoro už. Takže samozřejmě jako ne, že by pan Babiš byl prostě řešením, pan Babiš je prostě pro nás potupou. Nicméně, říkám, aspoň si myslím, že ve chvíli, kdy po panu Babišovi někdo bude něco chtít, tak s ním bude muset vyjednávat. O tom druhém kandidátovi jsem přesvědčen, že s ním vyjednávat nikdo nebude. Víte, já jsem tady prohlásil před volbama, podporoval jsem samozřejmě všemocně Jaroslava Baštu a prohlásil jsem poprvním, že tehdy, že pokud by se nepodařilo Jaroslavu Baštovi dostat se do druhého kola a dostal se tam Andrej Babiš a ta Pavel nebo Nerudová, takže já nebudu moct jít k volbám, protože odmítám volit Aspen Institut. Jenomže teď v současné době jsem si uvědomil, že nemůžu být dogmatik a musím změnit postoj z jednoho prostého důvodu, a to je ten, který jste tady právě říkal. Generál Pavel bude poslouchat a nejenom poslouchat, on si k tomu, jak je naším českým zvykem nebo československým dřív, ještě nadsadí, ještě poturčený zhorší Turka, ještě horší. Ještě to prostě vylepší. Ano. Jo? Takže jsem si uvědomil, že se nedá nic dělat, a že zkrátka budu muset jít a tomu Babišovi to hodit, i když to budu házet do té urny se zavřenýma očima a skřípějícími zuby. Ne, pro mě to bude potupa, ale samozřejmě v současné době, z koho potkám, tak se snažím vysvětlit, že nevolit, nejít k volbám nebo házet prázdnou obálku, že víceméně skutečně si zahrávám. Ta naše státnost, víceméně další jaksi dějiny pokračování naší vlasti jsou velmi ohrožený. A oni jsou ohrožený dlouho. My jsme byli vždycky zvyklí, že jsme vždycky nějakým způsobem se v dějepisu učili o nějakém datu. Učili jsme se o 30. květnu 1434, kdy prostě se prohrálo u Lipan. Ano, ano. Pak jsme se učili o Bílý hoře. Ale samozřejmě to jsou nějaké konkrétní události, kde se něco stalo, něco se zlomilo, ale ono to mělo něco předtím a potom to mělo něco potom. Ani Bílá hora nebyla jako samostatná událost, která by rozhodla o zániku české státnosti, ale byl to výsledek nějakého procesu a ten dějepisci víceméně o tom píšou. Já jsem zvědavý, já se obávám, že skutečně český národ a český země jsou na konci svých dějin v té situaci, ve které jsme a s tím obyvatelstvem, které nějakým způsobem máme, že už jako do budoucna toho moc nebude a jsem zvědav, co ty dějepisci do toho budou psát, jestli to bude datum toho převratu, kdy STBáci víceméně zradili ty svoje dosavadní moci pány a přijali jiný a udělali za nás blbce a my jsme se nechali honit policajtama 17. listopadu, že jo? Nebo jestli to bude datum 30. listopadu, kdy byl zavražděný Alfred Herrhausen, což byl ten spor o to, jestli budeme kolonií, což jsme jak chtěli Němci, anebo jak to chtěl ta globální světovláda, jestli budeme mít otroky. Jo? Takže s kolonií se zachází slušně, tam kolonie se spravuje a dbá se na to, aby víceméně v koloniích se měli lidi dobře nějakým způsobem, byť z toho samozřejmě ten kolonista něco má. A nebo aby jsme byli rabovanou zemí jako otroku, tak samozřejmě toho Alfreda Herrhausena jako poradce tehdejšího ministerského předsedy Kohla, byl zavražděn, byl zlikvidován, v Praze nikdy nebyl
nalezení. Pochopitelně můžeme si být jistí, že to měla prsty a jistá zpravodajská služba. A jestli to je to datum, kdy jsme de facto jakoby byli odsouzeni k zániku, nebo jestli to byl podpis pana, vynucený podpis toho lisabonského diktátu na prezidentu Klausovi, nebo jestli to byly tyhle ty volby, jo? To jak nevím. Ale já se obávám, že skutečně prostě to jde s námi velice z kopce a že ta česká státnost víceméně se chýlí nějakým způsobem ke konci. Když se podíváte na ty v uvozovkách podpůrčí manifestace pana Pavla, tak zjistíte, že i těch českých vlajek už je tam poskrovnou, už jsou tam víceméně většinou jiné vlajky, že jo. Takže i ty vnější symboly, takové ty formální, které o naší samostatnosti příliš nevypovídají, ale které ještě nějakým způsobem jako ctíme, tak i také ubývají. Jo, svého času byla česká vlajka na profilovce brána jako proruský, nevím, proruský jako výraz nějaký, že jo, to tady někdo kritizoval z té žumpy. Takže, jako říkám, mám z toho velice špatný pocit z hlediska té budoucnosti, zejména pro nastávající generaci nebo pro ty mladší lidi, že ta naše státnost a ta naše česká zem prostě, že každá říše, každý stát někdy začal a někdy skončil, že jo, v dějinách. Takže už toho moc před sebou nemá, když se ti lidé brzy nevzpamatují a jedna z posledních možností se vzpamatovat jsou se na tyhle volby, že. Víte, já taky říkám jednu věc. Já bych toho k tomu historickému, tragickému datu přidal, myslím, že to bylo 14. 15. nebo 13. 14. října 2021, kdy byly poslední sněmovní parlamentní volby a kdy český volič umožnil vládu této pětikoalice. Protože takhle, tam zase musíme vidět trošičku dozadu, samozřejmě ty volby dopadly tak, jak dopadly. Byla tam diverzní akce, opět zahraničí řízená, která dehonestovala pana Babiše asi pár hodin před volbami v podobě toho zveřejnění toho nesmyslu z Panama Papers. Samozřejmě žádné vyšetřování reálné tam není, ale hodit špínu se hodilo. Tam je problém českého voliče, že vůči tomu to nebyl imunní. Jo, že si to, byla tam řada chyb, které udělal Andrej Babiš, ať už to, že si víceméně nezvládl situaci ve zpravodajských službách, které ho nechránili, víceméně rozeštval národ covidismem, kde vyhověl prostě těm požadavkům na covidismus. Zavedl tady apartheid, upřímně řečeno, to je trestný čin, za to měl být potrestán, že jo, to znamená, že vytvořil tady vrstvy lidí, kteří byli jakoby nad lidi a potom tady byli pod lidi, že jo, kteří něco nesměli podle nějakých nesmyslných klíčů. To znamená, tam je to samozřejmě národní tragédie, co se stalo. Pan Babiš byl loutkou, nicméně byl špatně fungující loutkou a byl nahrazen teda lépe fungujícími loutkami proti českým zájmům, ale samozřejmě ta vina je také na jeho straně. Samozřejmě, podívejme se na Švédsko. Švédsko je, řekl bych, výkladní skříní globalistů a Švédsko s Norskem, kde tam opravdu v podstatě zavádějí to, co bych ke zotročení lidstva jako takového chtěli. Už teďka nemluvím o greténismu a nemluvím o 78 nebo po kolika pohlavích a propagování feminismu a žít single je in a tohleto. A přesto toto Švédsko naprosto odmítlo covidové šílenství, vůbec neudělali žádná opatření, jenom doporučili lidem, aby omezili ty osobní styky, aby se to nerozšiřovalo a samozřejmě očkovali, ale tady Andrej Babiš prosazoval povinné očkování, protože mu to nařídili. A bohužel prezident Miloš Zeman, ono se to nepodařilo prosadit, prezident Zeman tehdy prohlásil, že je mu velmi líto, že tento zákon nebyl prosazen, že nebylo to povinné očkování uzákoněno. Švédové to nedělali a měli lepší výsledky než my. Takže to jo, to se týče o covidismus, ale tam jde o to, já se domnívám, že
Hlavním víceméně cílem těch covidy, toho covidismu tady, to znamená toho, těch covidistických zvěrstev, bylo rozdělení společnosti. No, ano. A je možný, že analytici propagandističtí a víceméně ty terorizující planetu došli k tomu, že ta společnost ve Švédsku už je tak zničená, že už tohle to nepotřebuje. Máte pravdu, protože jeden rub toho faktu, že to nevyhlásili, to je jeden té rub a líc, nebo obráceně, je, že Švédové byli tak zblblí, že to dodržovali, to, co u nás bylo nařízeno, tak oni to dodržovali dobrovolně. Oni přestali. Jo, tam je možný, že vyhodnocení toho, to samozřejmě, to zničení té naší civilizace je velice přesně řízeno. Já bych si dovolil doporučit, jsou poměrně zajímavá videa, kdo chce vědět, co se tady děje. Je potřeba jít po tom, kdo je vlastníkem. To znamená, když chci vědět, kdo vládne, samozřejmě, že to není ani Babiš, ani Pavel, a není to ani Scholz v Německu, a není to ani Biden v Americe. Je to samozřejmě ta skupina, která vlastní. A existuje video, které je na stránkách pana Formánka, na Otevři svou mysl, a to se jmenuje, tuším, že Monopol, kdo ovládá svět. Je to v češtině, je to samozřejmě, když pana Formánka smáznou cenzura a bude už nedostupný, tak se to dá dostáhnout kdekoliv ve světě. Je to video, které se jmenuje Kdo vlastní svět, v té angličtině, v originále. A tam je to z odkazy, je to víceméně natočeno tak, že každý si může ověřit to, co je tam říkáno, sám na svém počítači, na oficiálních zdrojích, na americkém Nasdaqu, kdo co patří. A to autorem toho je nějaký pan Tim Gielen. Je to geniální video z toho důvodu, že každý si může říct, co vlastně se tady hraje, a že se jedná o hru nějakých x zločineckých familií, kteří ovládají právě ty monopoly, to znamená ten BlackRock, State Street, Vanguard, Fidelity a tyhle ty korporace, které vlastní prakticky všechno, co je zajímavé v tom západním světě. Samozřejmě nemají dosah do Ruska, nemají dosah do Číny, a to je strašně štve, a proto se děje spousta svinstva na světě. Další věc je samozřejmě knížka, která se jmenuje Super třída od Davida Rodkopa. To je člověk, který sloužil týhle s tím zločincům dlouhou dobu, nevím, jestli ještě vůbec naživu, nicméně tuhle knížku napsal, byla přeložena i do češtiny, dá se půjčit snad někde. Takže podívat se na to, odkud to je, protože my, když tady něco kritizujeme, tak samozřejmě kritizujeme pana Pavla Pávka, že jo, nebo jak mu říkám, kritizujeme covidová opatření, kritizujeme Green Deal, pak kritizujeme něco dalšího z Green Dealu, ať už je to topení, průmysl nebo zemědělství, pak budeme kritizovat, že se teda zavírají farmy a že bude hlad, pak řešíme válku na Ukrajině, která není rusko-ukrajinská, ale především rusko-americká, a víceméně každý z toho si bere něco. A nevidíme tu podstatu, co je zatím. Že zatím to podstatné globální vlastnictví, to totální zlo, které nějakým způsobem prostě diktuje, a tyhle ty drobné frontové linie, ať už jsou to ty covidové opatření, nebo ať je to ta zelená sebevražda, to oteplovačské náboženství, takže to je prostě komplex těch problémů. Ano. Já znám jednoho člověka, vy ho znáte taky, já nebudu jmenovat, ale někomu to možná dojde, o kom mluvím. Je to člověk, kterého si velmi vážím a který je autorem mnoha publikací na téma právě toho boje za svobodu a toho boje proti nebezpečí, které nám nějakým způsobem hrozí, ať už je to teda ta výměna obyvatelstva nebo těchto věcí. A ten člověk si neuvědomuje právě, že se jedná o procesy, které jsou z jednoho místa centrálně řízené. A tím pádem došlo u něj třeba k tomu, že se stal propagátorem toho pokusu na lidech. A jak je mu všechno jasný, co se tady děje a výměna obyvatelstva a tak dále, tak najednou začal propagovat v tom svém okolí prostě, že všichni se musí tomu podrobit a že by to mělo být povinný a něco všechno, protože samozřejmě neviděl, že se jedná o jeden a ten týž problém. Mm-hmm. Jo? Další člověk.
Jeden předseda neparlamentní strany mě před mnoha lety, několika lety pozval na kávu a domlouval se mnou prostě nějaký věci, protože nejsem v té bezpečnostní komunitě úplně neznámý. A já jsem mu chtěl dobrý, on se vymezoval proti, já nevím, Topolánek, Nečas a tohle, co tady bylo. A já jsem říkal, dobrý, ale to je loutkový divadlo, to je potřeba prostě dál, že jo? Je potřeba k těm řídícím monopolům a pak je potřeba k těm lidem, kteří to řídějí. To znamená, víme tady něco o jménu Rothschild, Rockefeller, Warburg, DuPontové a tak dále. Ten na mě koukal jako zhr, já jsem mu to vysvětloval, jak to teda funguje, že prostě skutečně tohle je loutkový divadlo a že opravdu nějaký opilec v Evropské unii, který tam blábolí něco o představitelích mimozemských civilizací, opravdu není tím řídícím článkem, proti kterému je třeba se vymezovat, že to je pouze jedna z tisíce hlav té saně, která na nás útočí. A ten člověk víceméně se na mě koukal a přestal mi pomalu potom odpovídat na vánoční pozdrav, na vánoční přání, protože si myslel, že jsem asi cvok. No, teď, když pozoruju jeho, jak si zase tam nebudu ho jmenovat, ale on možná poslouchá a dojde mu to, tak teď, když poslouchám jeho výstupy, tak už je mu to jasný. Jo, už mu to došlo, že skutečně prostě vymezovat se tady proti panu Fialovi nebo proti, že to je vymezování se proti loutkovému divadlu. Jo, tady je potřeba prostě říct, problém je v tom centrálním řízení světa a je potřeba to těm lidem aspoň říct, že prostě tohle loutkové divadlo je prostě naprogramovaný a hraje tak, jak prostě mu jsou zadaný noty. Je to tak, já jsem to Čaky četl, tu knížku Robina de Ruytera, 12 satanských... Ne, tohle je 60 rodin, které vládnou Americe, to je předváleční, to je Lundberg, to, ale ty, kam ty rodiny, ty zatím poumírali ty lidi, ale jsou tam samozřejmě jejich potomci. A potom ta soupeřstvíva od Rodkopa, to je těch 6 tisíc jedinců, které on nějakým způsobem identifikuje, ale samozřejmě je potřeba to brát skutečně jenom jako etalon toho, co se děje a hledat si to sám, to znamená skutečně jít na ten, pustit si to video o tom, komu patří tato země koule a ověřovat si to sám. Jako samozřejmě nelze nikomu věřit, já říkám každému, ať nevěří nikomu ani mě a ať si všechno ověřuje sám a všechno si srovnává s vlastními informacemi. Protože ta míra dezinformací a míra podvodů a lží je obrovská a je potřeba, aby každý skutečně si to ošahal, aby si zjistil, čemu může věřit, komu může věřit a co je pravda, co není. Jdeme na další věc. Toto pondělí rezignovala ministryně obrany Lambertová v Německu, protože tam vypukl skandál o tom, že Němci už neměli co posílat za zbylé tanky na Ukrajinu do konfliktu. Tak tam chtěli poslat tanky, které současná armáda používala, to jsou ty Leopardy 2, ale chtěla je tam, aby to nešlo na ně, tak je dala Polákům, kteří na tom měli, už je mají díl a měli vycvičené posádky a ministerstvo nebo generální štáb Německé spolkové republiky to dojednal s těmi Poláky, aniž by to bylo projednaný v Bundestagu, aniž by to bylo projednaný s vládou, aniž by o tom věděl kancléř Scholz. No a všechno to prasklo tím, že ti Poláci o tom vážně uvažovali, ale 14 posádek těch tanků, já nevím, kolik jich tam posílali, ale 14 posádek těch polských posádek těch tanků Leopard 2, tak ti odmítli vyplnit rozkaz, že pojedou pomáhat Ukrajincům, že pojedou do té války, radši podali výpověď a odešli do civilu. Tím to prasklo. No a pak to začalo z toho čoromoro i v Německu, začalo z toho čoromoro ve Spojených státech, protože oni obešli, ten generální štáb v Německu obešel a s tím pádem i polský. V podstatě obešel nejenom vrcholné orgány německé, ale i jejich nadřízený orgán, a to jsou Američani. Protože Američani dodali do těch tanků nějaké zařízení speciální, od nějaké speciální firmy,
že ty tanky mohou střílet docela přesně v plné rychlosti a Američani nechtějí, aby se toto zařízení dostalo do rukou. Vyústilo to všechno tím, že ta ministryně obrany rezignovala. Pane Skalický, to jsou tohleto fakta, které jsem se dočetl. Ale od vás bych rád slyšel, co kdyby se stalo, že ti Poláci by nebyli rozumní těch 14 posádek a skutečně by všichni ti Poláci na těch německých tancích do toho Ruska šli. Já nepředpokládám, že by to Rusové nevěděli. Co by to mohlo pro Evropu, pro nás a pro svět znamenat? No, takhle, jedna věc, rezignace německé ministryně obrany, ona byla prakticky od doby svého jmenování považována za blbku. Ano. Jo, i u nás, jak si máme protipol, důstojný v poslanské sněmovně i ve vládě, takový žen, takže víceméně ta její rezignace byla požadována především jaksi z odborných důvodů. Nedomnívám se, že by o té rezignaci rozhodl tento exces, ale bylo to dlouhodobý, ona skutečně se prezentovala jako pitomec a byla důstojnou následovnicí von der Leyen, která teda, jak vidíme, ještě celá z kšeftu s těma RMNA šokoládama pravděpodobně kradla, zatímco tahle ta paní asi už ani nebyla tak neschopná, že nekradla, jo. Takže jinak, to je asi jediný rozdíl, že prostě von der Leyen prostě má za sebou špinavý obchod, minimálně teda v pozici předsedkyně Evropské komise, to znamená, lze očekávat, že nějaká špinavost byla i v tom Bundeswehru, zatímco tato paní nemá za sebou prakticky vůbec nic, kromě naprosté neschopnosti. Došlo k dalším věcem. Jestli jste zaregistroval, on rezignoval Arestovič jako poradce Zelenského. Ano. A rezignoval ku podivu, protože řekl pravdu. A byl donucen k rezignaci z toho důvodu, že na obytný dům v městě Dnipro, my to známe jako Dněpropetrovsk, spadlo cosi, co samozřejmě všude na západě bylo oslovováno jako ruská raketa. A došlo tam k tragédii, zemřeli tam nějaké desítky lidí, nějací lidi jsou dosud bezvěstní. A Arestovič samozřejmě řekl pravdu s tím, že šlo pravděpodobně o nepovedený sestřel nějaké ruské křídlaté střely a že to bylo teda způsobeno ukrajinskou protivzdušnou obranou. A tím pádem to bylo považováno, jaksi přesně ten Arestovič byl váleční štváč a o míru nechtěl ani slyšet a nic podobného a vyhrožoval, tak za tenhle ten výrok víceméně byl přinucen k rezignaci. To znamená, my jsme v situaci, když někdo prostě řekne, jak to bylo a nesplní ten správný propagandistický úkol, to znamená, neřekne, že to byl ruský útok na ukrajinský civilní cíl, tak je zničen. Jo? Kam byť byl v pozici poradce Zelenského. Takže domnívám se samozřejmě, jak jste vy dal tu otázku, co se stane, když polské osádky budou přišiceny v polských tancích Ruskem. Povede to k eskalaci konfliktu. Domnívám se, že moc prostor pro další eskalaci bez použití jaderných zbraní není. To znamená, může to vést k zániku Polska, Slovenska, České republiky a tohoto prostoru. Opravdu si není s čím hrát. Otázka je samozřejmě, jak by dopadlo Německo v tom konfliktu, ale pořád jaderné munice má Ruská federace, já si myslím, že pro všechny dost, takže byl bych v tomhle tom velmi opatrný a ty posádky by opravdu tam jaksi neměly být ze zemí na to, aby to nebyla vysloveně válka, vyhlášení války, konvenční války NATO Ruské federaci, protože ta doktrína Ruské federace je samozřejmě jasná, je veřejně prezentovaná. Ve chvíli, kdy dojde k ohrožení existence Ruské federace, budou použity všechny zbraně k její obraně. Ano, to říkal jak Šojgu, tak Lavrov, tak i Putin, ano. Medvěděv, všichni Medvěděv, to zopakovali ano. A samozřejmě se nedomnívám, že by tuto doktrínu nějakým způsobem byli ochotní modifikovat. To znamená, je potřeba kam postupovat s maximální opatrností. Navíc došlo
mezi tím, co jsme spolu nehovořili, došlo bych se k poměrně velmi vážné události, a to je doznání Merkelové a Olána, že podvedli Ruskou federaci. To znamená, už nejsme v tom, že něco říká Putin, nebo něco říká Medvěděv, nebo něco říká Šojgu, řekla to Merkelová a řekl to Olán, že podvedli Ruskou federaci ve vztahu k mírovým dohodám v Minsku. To znamená, z úst těchto představitelů je musí být Rusům jasný, že vedou svatou válku za svoje přežití, protože nikdo neuvažoval s mírem. A ta morálka Rusů samozřejmě tímhle s tím musela být neuvěřitelně pozvednuta. Takže ten pohled Rusů na tu válku se nepochybně tímto prohlášením mění právě s tím, že mohli mít pochybnosti o tom, zda Putin měl nebo Putin neměl. Jo? Ale teď i Merkelová a Olaf řekli, vy Rusové, prostě my jsme si z vás udělali srandu, my jsme vás podvedli. To znamená, v těch očích těch Rusů to pro ně musí být svatá válka. Ona taky dodala, že ty minské dohody byly předem jasně, že se nebudou dodržovat, ale měly zabránit tomu ruskému útoku a prý by byly potřeba kvůli vyzbrojení a dozbrojení ukrajinské armády. Vysloveně prostě přiznali podvod na Rusy a na to reagoval třeba Dugin a ten řekl, že ta současná válka je to je takový, řekl bych, pravoslavně nacionalistický filozof a ten víceméně označil tuto válku za jako tu pravou válku a že ty všechny války předtím, ať už velká vlastenecká nebo já nevím, co všechno, co se vedlo, že to byla jako příprava na tuto válku, na tento rozhodující střet Ruské federace. To znamená, jestliže Rusové víceméně, nebo jestliže ten podvod, který na nich byl spáchán v ruských očích, z toho udělá svatou válku, tak chci jenom se dobrat tomu, že prakticky je vyloučený, aby Rusové nepoužili v této válce v případě ohrožení Ruské federace nepoužili všech prostředků. A použití všech prostředků samozřejmě znamená náš zánik, protože nemáme kam utéct. Přesně tak, a proto je zase doktrína, už stará doktrína železná růže, tak to už je hrozně stará, tak ta uvažovala o střetu Spojených států s Ruskem na evropském bojišti, to znamená mimo jejich území, s tím, že hlavní shromaždiště, jakový předpolí útoku potom pozemního vojska po těch raketách, by bylo právě střední Evropa, tedy Čechy, Slovensko, Čechy, Morava, Slezsko, samozřejmě Česká republika, Slovensko, Maďarsko a Polsko. Takže to jenom potvrzuje, a to už si říkám, to je snad 20 let stará doktrína, ta Steel Rose. A jenom to, co říkáte. A navíc, pane Skalický, já když jsem tohleto četl, to prohlášení o toho Olána a Merkelové, tak jsem si maně vzpomněl na pakt Ribbentrop-Molotov. Nebylo totiž Minsk 1, Minsk 2 naprosto totéž v obráceném gardu, jako byl pakt Molotov-Ribbentrop, protože Rusové ho podepsali, aspoň tak se to uvádí, já jsem to četl, že to podepsali hlavně proto, že potřebovali rychle dozbrojovat a vyzbrojovat armádu. No, tam byla hlavně apetit Rusů na území, která ztratili tou Pilsudského ofenzívou v tom roce 1921, tuším. Takže pro ně to byla zelená na okupaci Pobaltí a pro ně to byla víceméně zelená na to, aby rozšířili hranice Sovětského svazu k hranicím bývalého carského Ruska před těma porážkama, který utrpěl Tuchačevský. To si myslím, jako, že to bylo první, bylo to brané jako jakési politické vítězství Stalina. A co dál Stalin víceméně předváděl s ozbrojováním, to tak moc jasný není, protože samozřejmě po začátku operace Barbarossa těch ruských vítězství, sovětských vítězství bylo velmi pomálu. Bylo, ano, bylo velmi pomálu. To je celkem jasné. Ono to bylo taky zaviněno těma čistkama těch důstojníků, takže veleli těm jednotkám. Za prvé zrádci, tam byli evidentně dva zrádci,
a za druhé tam byli neskušení důstojníci, kteří se teprve museli naučit taktiku a naučit válčit. Ale ještě se vrátím k té raketě, jak spadla na ten dům. Ono, ta raketa prý měla směřovat na nějakou elektrárnu, byla nasměřovaná na centrálu, aby tam vypnula tu elektrárnu, aniž by porušila, jenom rozbít tu centrálu, tu rozdělovní. A právě když letěla, tak protože ukrajinská armáda měla ty své protiraketové systémy umístěné v obytných blocích, aby je nebyly možno bombardovat, tak proto jí sestřelili tu ruskou raketu a ona spadla právě na ten barák. Přesně tak, jak říkám, jako Arestovič řekl pravdu jednou a odnes to. Poslední, ale to si necháme po přestávce, protože máme za 2 minuty, nebo za 3 minuty, to bychom nevyřešili, ale po přestávce bych si rád ještě popovídal o tom pádu toho vrtulníku a úmrtí toho ministra vnitra. Ministra vnitra. Protože tam je tak kolik jakýsi podivností. A dokonce už jsem se tak dočetl, že i zatím to měli prsty Rusové. Jasně, takže... Takže, ale ještě máme chvilku čas. Ano. Takže tuto otázku bych si nechal po přestávce a teďka bych se zeptal ještě na jinou otázku. A to je, vrátím se k těm našim volbám. Pane Skalický, my jsme teďka v podstatě já jsem to nazval už asi před časem, že jsme na hraně existence. A vy jste to potvrdil. Co byste na závěr této první hodiny našim posluchačům vzkázal, co se týče volby prezidenta? Já jsem se dočetl od našich SMS a mailů, že nepůjdou k volbám. A já to říkám, já jsem nechtěl, ale půjdu a hodím to Babišovi. Co byste poradil našim posluchačům vy jako odborník? Ne na politiku, ale na bezpečnost. Já upřímně řečeno, jako velice těžce se mi bude volit pro pana Babiše, ale považuji to za jaksi svoji povinnost. Víte co, mě třeba spousta lidí říkala, kdyby to vyhrála ta Nerudová, tak by to možná bylo dobře, protože to by byl takový průser, to je tak blbá, že by snad to lidi pochopili. A já říkám, to jako nechtějí, protože to by byla pro tuhle zem tragédie. Ano. Prostě marazmus, šaputismus. To samé, když se potkávám s lidmi a říkají, hele, ta zima je blbá, ona, ta zima, zakraje tu neschopnost prostě zajištění zásobování energiema. A já říkám, buďme rádi, že je ta zima, protože lidi neumírají a lidi nějakým způsobem žijou, není prostě důchodcům, který na to nemají, není jim zima, nemrzou, nemají zápaly plic, lidi by ty lidi umírali. To znamená, nechtějme, aby bylo hůř, než musí být. Dává nám to určitou šanci se vzpamatovat, dává nám to určitou šanci se lépe chovat při příštích volbách. Samozřejmě problém je to Stalinovo, že není podstatné, jak dopadnou volby, podstatné, jak sčítá hlasy, že jo? Ty hlasy se nebudou sčítat v České republice, co vím, takže tam je další riziko a tam by bylo naopak potřeba, aby ty volby dopadly vždycky co nejjasněji, aby ten prostor pro případné úpravy vždycky byl co nejmenší, že jo? Přesně tak, ano. Takže samozřejmě já si nedovolím jít k volbám, já si nedovolím hodit prázdnou obálku, protože nejsem z těch, kteří by se radovali s tím, že vyhrála volby Nerudová a to bude takovej průšvih, že prostě ty lidi pochopí, anebo který by se radovali z toho, že je minus 20 a všichni teda vědí, že teda s těma energiema se to podělalo, protože tady máme tolik a tolik mrtvých. Opravdu ne, já samozřejmě se snažím prostě v každé situace prostě eliminovat to zlo, co to jde a nezneužívat víceméně tu situaci k tomu, aby i za cenu toho, že prostě ty lidi nepochopějí, jo, tak aby pokud možno prostě to nedopadlo nejhůř. No. Takže já budu volit a budu volit pana Babiše. Já taky. Takže pane Skalický, díky moc. My si teď dáme 1/4 hodinku přestávku, pustíme si nějakou muziku a ve 8:45 opět se uslyšíme. Zůstaňte prosím připojený a probereme nejdřív tu nešťastné vrtulníkové neštěstí a pak už nastane prostor pro naše posluchače. Takže ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Budu se těšit. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se. Já přeji dobrý večer ještě jednou vám i posluchačům. Já přeji dobrý večer
i také vám, i našim posluchačům také. Já jsem ho nemusel rychle přiložit do krbu, protože se nám nějak ochlazuje. Tak by jsme se dohodli o tom, že si řekneme něco, nebo že vy nám řeknete váš pohled na to, na tu nehodu toho ukrajinského vrtulníku, kdy zahynul ministr vnitra. No, zahynul ministr vnitra Monastyrský, zahynuli nějaký lidi jako jeho náměstci a ještě jeho doprovod. Je tam asi 9 mrtvých jako úředníků ukrajinských, pak jsou tam nějaký mrtví na zemi, protože to spadlo nějak poměrně blízko školky. Ano, nějaký děti dokonce. Dokonce je snad mrtvé jedno dítě. A domnívám se, že vysvětlení můžou být dvě. První vysvětlení je samozřejmě letecká nehoda, která u vrtulníků se občas stane. Konec konců asi si my starší pamatujeme, že při vrtulníkové nehodě zahynula manželka prezidenta Husáka. Takže to se samozřejmě stát může. A druhá věc je, že se na Ukrajině něco personálně děje. Už jsem zmínil rezignaci Arestoviče jako poradce prezidenta. Hovoří se o rezignaci Kirila Tymošenka, což je šéf kanceláře. A teď je tady to úmrtí poměrně velmi blízkého spolupracovníka Zelenského, toho ministra vnitra Monastyrského. Takže je samozřejmě možný, že tam byl nějaký úmysl, a nechci to předjímat a ani prostě ty spekulace nemám rád, ale pochopitelně těch lidí, kteří z okolí Zelenského mizí z funkcí, je teda víc, kromě toho úmrtí toho ministra vnitra, jsou tam ty dvě rezignace. Takže budeme muset počkat prostě, co se z toho vyvrbí, jestli třeba nedojde ke změně na postu jaksi šéfa státu, kdy dlouhodobě se hovoří o tom, že po tom místě pokukuje současný šéf armády. Tak uvidíme. Ono se také tvrdí o tom, že se tam měl, a jsou to spekulace teďka, jo, jenom že se o tom tak povídáme, že se tam děje něco právě na odstranění Zelenského, protože ta situace je neudržitelná. Přesně tak, víceméně, ale tam, co se týče toho tlaku ze zdola, tak ty směřují ne na Zelenského, ale i na šéfa armády. To znamená, tam by to nebyla výměna persona za personu, ale tam by to bylo v nějaké širší výměně ty vládnoucí garnitury. Ale samozřejmě zase na Ukrajině se málo co věcí může stát bez požehnání jaksi těch amerických loutkovodičů. S tím, že samozřejmě nechci zbuzovat, jako to dělá ta naše mediální žumpa, která vyvolává uměle nenávist vůči Rusům. Nechci zbuzovat žádnou nenávist vůči Američanům, ty za to nemohou. Američtí občané mají jedinou věc téhle tragédie, a to, že to všechno jako velké části platí. Jedná se samozřejmě o ty hybatele ze strany toho globálního organizovaného zločinu, kteří ty americké občany využívají a zneužívají k tomu a využívají a zneužívají tu americkou branou moc a ty americké bezpečnostní složky. Konec konců stačí připomenout o odhalení Elona Muska, který odhalil víceméně ty manipulace, které se staly americkým občanům při volbách, jak organizace, která měla odhalovat trestnou činnost v Americe, to je FBI, pomáhala manipulovat volby ve prospěch této garnitury, která tam je, proti zájmům amerických občanů a proti víceméně ústavě americké, všechno, že tam skovávali ty události kolem poklesků Bidenova syna, potom se tam samozřejmě utajovaly informace kolem covidismu, že jo, a tak dále. To jsou odhalení, které víceméně zveřejnil Elon Musk po té, co převzal Twitter, kde byla odhalena ta spolupráce toho amerického deep stateu s tou sociální sítí, s tím bývalým vedením. Takže samozřejmě v žádném případě to, co říkám, když používám slovo jaksi američané jako loutkovodiči Ukrajinců, nemyslím tím americký lid, ale myslím tím ty zločince, který vládnou i těm nebohým Američanům, kteří to všechno platí. Ono taky, já jsem docela zábavně se tvářil, když jsem si potom přečetl z oficiálních amerických zdrojů, právě po tomto vyjádření Ilona Maska, že se náhle stal z obdivovaného kosmického, řekl bych, průzkumníka nenáviděnou osobou a kydalo se na něj
Kýpre špíny. Jo, takže on se jim nějak znelíbil tímto zveřejněním. Takhle, já upřímně řečeno Elonu Muskovi nevěřím a je možné, že samozřejmě ten Deep State si připravuje druhou garnituru. Já to vidím i u nás, řada té takzvané opozice, vidím jako řízenou opozici, to znamená, je to prošpikovaný nejrůznějšíma lidma, kteří mají vazby na ty jako řídící složky. A je otázka, jestli samozřejmě ten Elon Musk nemá být ve chvíli, kdy ta situace ve Spojených státech bude neudržitelná. V současné době zase Amerika bude muset zvyšovat míru svého zadlužení, blíží se k bankrotu a tak dále, to všichni víme. Dneska to bylo oficiálně zveřejněno, že vyčerpala svoje křivdy, nebo že dosáhla stropu toho povoleného zadlužení a tak dále. Takže je otázka, jestli ten Elon Musk není vytvářen jako jakási alternativa do budoucna, tak, aby se zase nic nezměnilo. Jo? Takže stejně tak jako ta naše řízená opozice, která tady slouží zaprvé k tomu, aby kontrolovala tu skutečnou opozici, aby přispívala k šíření těch takzvaných dezinformací, nebo aby vytvářela ty takzvané dezinformace, proti kterým následně ti samí budou bojovat v uvozovkách, že budou je odhalovat. My jsme třeba tady hovořili o... minule jste se mě ptal na názor ohledně toho mailu, který chodil s tím údajným odchodem Maďarska z Evropské unie, s tím vylhaným Orbánovým projevem. Já jsem na tím hodně přemýšlel a my bychom měli nějakým způsobem vrátit té naší komunity, my se všichni známe, že jo, asi, nebo známe se v rozsahu toho, že když mi někdo pošle mail, tak vím, od koho jsem ten mail dostal. Když přijde takovýhle mail, tak bychom se asi měli ptát toho, kdo mi to poslal po zdrojích. Samozřejmě, než to pošleme, jsme zodpovědní za to, co posíláme. Bychom si měli ověřit, co posíláme, že jo, nějakým důsledem se někoho zeptat, když nevíme. A ve chvíli, kdy mi někdo pošle něco, co je, jaksi, co smrdí, tak bych mu to měl poslat zpátky a říct, hele, kde jsi to vzal. A on by to zase měl poslat tomu, kdo mu to poslal a zase položit otázku, hele, kde jsi to vzal. A víceméně tímhle v těch našich komunitách bychom se měli dostat k tomu, kdo je tou řízenou opozicí, kdo je tím provokatérem, kdo je tím šmejdem, kdo to dělá, kdo víceméně produkuje to, co potom bude uměle označeno za dezinformace a proti čemu se bude jakoby v uvozovkách bojovat a s čím jako budeme nějakým způsobem spojováni. Třeba v případě covidismu bych dal takový případ, že ty takzvané vakcíny, ty pokusné látky na lidech, že obsahují čipy. Kdo to vymyslel? Kdo to poprvé poslal? Pojďme pátrat po tom, kdo nám posílá tyhle ty nesmysly a pojďme ty lidi odhalit. A pojďme se o tom bavit, jako, jo? Proč jsi to poslal, kde jsi to vzal, kde jsi to ověřil. Pojďme odhalovat tu řízenou opozici, ne, že bychom jako měli nemít rádi nebo něco podobného, ale musíme vědět, kdo to je. Musíme vědět víceméně, co od nich můžeme čekat. Můžeme vědět, kdo je hloupej, kdo to pošle, protože prostě si to není schopen ověřit, nebo je línej si to ověřovat, tak dobře, tak jak to řekne. A já vím, že ten člověk, kdo mi to posílá, tak to neověřuje, protože prostě buď na to nemá, nebo na to nemá čas. A nebo musím vědět, že mi někdo něco posílá se zlým úmyslem. A jako není to o tom, že by ho nenáviděl, je to o tom prostě, že o něm vím, že prostě je to člověk, který prostě pracuje pro druhou stranu. Máte pravdu, ono to tady bylo už i za minulýho režimu. Ano, tam samozřejmě, když došlo k převratu, tak já od té doby si o to víc vážím právě svého tchána, který byl disidentem bývalého, protože na něj nikdy nic nevyteklo. Ten člověk prostě zůstal čistý a zůstal čistý do smrti přes vyznamenání, které dostal od Miloše Zemana za svoji činnost. Ale samozřejmě na řadu jeho kolegů něco vyteklo a teď je ještě otázka, jestli ti, na které to vyteklo, protože třeba zazlobili, protože nechtěli něco splnit, nějaký úkol, protože si chtěli zachovat nějakou svoji úroveň, nebo jestli to vyteklo prostě, protože to vytec mělo. To je jako těžko říct, ale domnívám se, že skutečně velká část toho, co se tady jeví jakoby jako opozice a co se tady jeví jako nezávislá média, tak je řízená opozice a řízená média. A skutečně třeba ty zprávy typu Orbán odchází z Evropské unie, tak ty musí někdo generovat se zlým úmyslem, tak, aby bylo o čem hovořit, tak, aby prostě
dezinformátoři a manipulátoři typu Cempera měli od sem žvanit a aby měli z nás možnost dělat pitomce. A pojďme jim to zastavit. Pojďme prostě zastavit přeposílání nesmyslů. Pojďme kontrolovat každý výrok. Já třeba teďka, oni skutečně z nás dělají úplný idioty. Já s pobavením sleduju, co z nás dělá mainstream ve věci covidu v Číně. Tam v Číně údajně eskalovala epidemie covidu tak, že podle nejrůznějších zdrojů tam máme miliony mrtvých a máme tam stovky milionů. Dokonce Financial Times, americký mainstreamový médium, a od tohoto popouškovali Novinky a Seznam a já ještě všichni, řekli, že v prosinci se nakazilo 250 milionů lidí v Číně covidem. To znamená, 20% obyvatelstva Číny za měsíc dostalo covid. No ale to samozřejmě tomu neodpovídají ani mrtví, kdy já jsem si schválně pustil dneska čínskou televizi, mu samozřejmě dá to práci najít, aby tam nebyl ten rozsypaný čaj, který si nepřečtu, že? Tak musím povědět ta anglická verze. Tak jsem se dozvěděl, že v Číně se vykazuje asi 5700 zemřelých na covid, a jako skutečně na covid, a asi 50 tisíc mrtvých s jinou diagnózou, kde současně byl diagnostikován covid. To znamená, to neodpovídá tomu. Dokonce já považuji za velice seriózní médium Epoch Times, kde sleduju spoustu věcí, a ty přišli nedávno s tím, je to asi 3 dny, že v Číně je nemocných covidem 900 milionů lidí. Přitom Čína má 1 miliardu 400 milionů, to znamená nějakých 70% populace v Číně je teď lehlých s covidem podle Epoch Times. Já jsem zvědal, který z našich blbců to zase pustí mezi lidi. A víceméně funguje to skutečně tak, že těm lidem jsou tlačeny dezinformace, aby nevěřili ničemu a současně věřili všemu. To znamená naprostá masírka, naprostá dehonestace těch lidí. A pochopitelně to co ta řízená opozice a ty řízený média, jakoby alternativní řízený média tady budou dělat, tak budou dělat podobné věci, budou prostě posílat mezi lidi nesmysly a ve vhodné chvíli z našich peněz zaplacený odhalovač dezinformací, to znamená další rabování této země, že těmhle s těm protičeským živlům se budou platit peníze z našich daní a budou se zadlužovat naše děti a naše vnoučata, aby tyhle protičeské živly se mohly mít dobře, tak to jakoby slavnostně odhalí, ale samozřejmě odhalí to, co si sami vykonstruovali, jo? Ne. Pojďme ty konstrukce prostě zastavit a říkat prostě tohle opravdu ne. Jo. Tak jdeme na otázky posluchačů, vemu první SMSku. Dobrý večer, pánové, díky za super pořad. Napíšu to znovu a pohlídám telefon, ať mi zase nepřepíše. S Babišem jdeme do války na babetě, ne na bagetě. Aha. A s Pavlíkem jdeme do války na Hondě. Aha. Volil jsem pana Baštu, teď to se sebezapřením hodím Babišovi, mám 3 děti. Co říkáte na pád vrtulníku z papaláši na Ukrajině? Díky moc, Vladimír Znojmo. Takže o tom pádu jsme teďka před chvíli hovořili. To už jsme říkali, to má tam. Vrtulníky prostě občas padají, ale s ohledem na to, že odchází Arestovič a odchází Kirill Tymošenko, může tam dojít skutečně, nebo může to být předzvěst nějakých vážnějších změn v ukrajinském vedení s tím, že mohl ten Monastyrský jako blízký spolupracovník Zelenského být odstraněn. Nemyslím si v žádném případě, že v tom mají prsty Rusové, protože kdyby Rusové chtěli jít po ukrajinských představitelích, tak se nebudou vysilovat jedním ministrem vnitra. Vyřeší to, když bude vláda zasedat, že jo? Ale problém je samozřejmě, oni by měli problém, že Rusové samozřejmě potřebují do budoucna mít někoho na jednání. Ve chvíli, kdyby nějakým způsobem zavraždili ukrajinské vedení, tak samozřejmě tu možnost na jakékoliv další jednání si uzavřou. Obecně se to nedělá, nedělalo se to ani za druhé světové války, aby se likvidovali představitelé toho protivníka. To znamená, Rusové by tím víceméně porušili tu dlouhodobou tradici, že prostě se ten představitel toho protivníka nechává na to vyjednávání nebo na tu kapitulaci prostě naživu. Jo? Takže nemyslím si, že Rusové by tohle dělali, ale může to být vnitřní záležitost Ukrajiny, anebo to může být prostě nehoda. Další dotaz. Dobrý večer. Ta generálová manželka údajně někdy v 90. roce dokončila taky nějakou vojenskou školu. Prý obor podobný jako politruk. Nevíte o tom něco? Hrozí v tomto případě, že budou na hradě nakonec hned 2 staré struktury.
Marek od Pardubic PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Tak to rozhodně, NATO je nám na nic, NATO je skutečně v současné době pouze jakýsi nástavec na penis amerických agresí, jak říkám. Ano. Co se týče EU, to je problém s tím, že tam je ta vnucená zelená sebevražda, to znamená Evropská unie, ta eurochunta se stala nástrojem právě toho globálního organizovaného zločinu, toho deep stateu, ve snaze zničit tuto civilizaci a používá proto nejrůznější nástroje, nejrůznější deriváty toho oteplovačského náboženství a samozřejmě zneužívá tam tu nešťastnou válku na té Ukrajině, aby poukazovala na to, že viníkem je někdo jiný a ne to oteplovačské náboženství. Tož konec konců k tomu se vyjadřuje i ten slavný Rakušanův kryt, že jo, který k tomu teďka vydal nedávno takový blábol. Nevím, proč se ty údajně čtyři lidi, co to tam píšou, nestydějí za to, co dělají, protože píšou, že třeba v České republice právě probíhá politický střet o tom, zda bude energetická krize interpretována jako selhání státu, nebo co by důsledek ruské energetické války, jež si klade za cíl rozklad české společnosti. To je úvod toho materiálu oficiálně, to jsem citoval. To je neskutečný. Tak pochopitelně, kdo není úplnej debil a pamatuje si události z před 18 měsíci, to znamená, kdo není kojenec, který se narodil před nějakou dobou a má ochop, tak ví, že samozřejmě ta energetická krize tady byla dávno před událostmi na Ukrajině, dávno před tím, než Ruská federace zahájila tu takzvanou speciální operaci, což je krycí jméno pro válku. Takže pochopitelně za to může selhání státu, to selhání státu se jmenuje účast na zelené sebevraždě v rámci Evropské unie. Takže naprosto není pochyb, jako odpověď těm panáčkům z krytu, kdyby se nestyděli a začali dělat něco rozumnějšího, je ano, je to selhání státu v podobě selhání Evropské unie. Ruská federace s tím nemá vůbec co dělat, jestliže máme problémy s dodávkami z Ruské federace, je to díky tomu opět selhání státu, potažmo Evropské unie, že si vyhlásila sama na sebe sankce. Takže o tom to je. Ale já jsem, jak jsem se rozhořčil, tak jsem zapomněl na otázku posluchače, můžete mi ji zopakovat. Ježíš, já už jsem tu teďka vzal telefon, tak se k tomu vrátně. Tak teď mám ten telefon. Jasně. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Jaroslava od Pardubic a já bych se chtěla zeptat pana Skalického, jaký je jeho názor na to, proč vlastně teďka paní Merkelová přišla s tou pravdou, velkou pravdou, kterou stejně asi všichni tušili o těch minských dohodách, jo, protože oni vlastně jsou různý, takový verze dokonce se říká, že chtěla vlastně i třeba naznačit tomu Rusku, že jakýkoliv jako jednání teďka nemá smysl, jo. Někdo zase říká, že třeba si ona tím i kryje záda a tak dále, takže verze jsou různý, tak mě by zajímal váš názor. Dobře. Děkuji, že budu poslouchat, jo. Naschle. Já děkuji za důvěru, ale já v tomto případě ji asi zklamu, já to opravdu nevím. Tam jako samozřejmě varianta je to, že dostala k tomu pokyn. A ten pokyn by samozřejmě tu pravdu znamenal pokračování ve válce, to znamená opravdu přesně, jak paní posluchačka řekla, v současné době jednání nemá cenu, to znamená pokračovat ve zničující válce, dále obětovat Ukrajince a Rusy v obrovském množství, tam skutečně provozuje se ten mlýnek na maso, a dále udržovat Evropu oddělenou od ruských surovin. Primární cíl té války je skutečně zničení té Evropy tím, že se oddělí od ruských surovin. Nepochybuju o tom, že Čínská lidová republika jako bratr u vozovkách Ruska si ten svůj zdroj surovin nechá padnout, to znamená ve chvíli, kdyby z Ruskou federaci, Ruská federace potřebovala pomoc, tak jim tu pomoc poskytne a má z čeho, že jo. Takže tam jde o to skutečně jako může tam, ta varianta správná může být skutečně pokračujeme ve válce a dále obětujeme Ukrajince a Rusy ve velkém, s tím, že by to té Merkelové asi někdo poručil, někdo by to nějakým způsobem uložil, a nebo může být jenom blbá. To je varianta číslo dvě, že prostě nějakým způsobem prostě viděla potřebu prostě něco říct, mohlo se v ní nějak hloubnout svědomí, že chce říct pravdu. Ale každopádně pro provedení té války to je jaksi
tragédie, je to tragédie pro nás, protože nás to bude dále oddělovat od ruských surovin, ta válka bude pokračovat. Hrozí nebezpečí eskalace té války. Rusům tímto bylo vysvětleno, že vedou svatou válku, protože prostě nikdo to s nima nemyslel vážně. Rusům tímto bylo vysvětleno, Rusům, ne nám, Rusům bylo vysvětleno Merkelovou, že rozhodnutí Putina jít do války bylo buď správné, anebo bylo špatné, že by ní měli dřív. To znamená, jediné, co Rusové budou vyčítat Putinovi, je, že nešel do války v tom roce 2014. Ano. Že to mohl řešit. Takže samozřejmě tím může dojít k oslabení pozice Putina s tím, že to zbabral, že se mě neměl nechat podvést, ale o to více se bude muset v té válce snažit. To znamená, o to více zase poteče krve. Prostě považuju tu situaci za katastrofální a nešťastnou po všech stránkách. Jo? Samozřejmě byl problém s tím, že se Západ skutečně takhle vědomě chová. Bylo to chování hodné Adolfa Hitlera. A je samozřejmě velmi špatné, že se to Rusům tímhle tím způsobem řeklo. Nesmírně to pomohlo té ruské propagandě. A ta otázka od Marka od Pardubic byla, že ta generálová manželka, tedy generála Pavla samozřejmě. Jo, struktury. Ano, no, ona studovala tu vojenskou akademii Klementa Gottwalda, což je de facto taková vojenská, to byla tenkrát za socialismu, to byla vojenská paralela k vysoké škole té stranické, co byla na Praze 6, ten ústav marxismu-leninismu. To znamená, tam se dával ten doktor rozhodnutím strany doktor RSVR titul, že jo. Celkem bylo to, tento titul byl zesměšťován po roce 89. Takže ano, šla, studovala na politruka, evidentně tam studovali lidi, kteří třeba jaksi považovali studium za normální vysoké škole za náročné a tady se tam vysoká škola nicméně nějakým způsobem měla vystudovat, že prostě člověk měl vysokoškolské vzdělání a vyhnul se nějakým blbým zkouškám z matematiky, fyziky a já nevím, čeho možného anatomie u lékařské fakulty. Takže je to tento typ vzdělání. Já se domnívám, že víceméně je úplně jedno, co je zač manželka generála Pavla. Podstatný je samozřejmě, co je ten generál Pavel. A my jsme nedosekli dvě obrovská rizika, která samozřejmě nastanou, jestliže usedne na Pražský hrad. První riziko je samozřejmě pravomoc prezidenta republiky jmenovat premiéra, to znamená pověřovat k sestavení vlády. Tam může dojít k situaci, že třeba kdyby pán Bůh dal a občané nějakým způsobem se zpamatovali, tak abych neuváděl třeba stranu SPD, tak řeknu, co kdyby vyhrála Trikolora, jsem pravičák, mám tím blízko, co kdyby vyhrála Trikolora volby a Pavel by dostal pokyn telefonem nějaký zahradníkovou, ne, a zašpravicuje se a vítězné strany by prostě nemenoval. A teď by vznikl střet, jestli musí, nemusí a obstrukce s tím jmenováním premiéra, který by nějakým způsobem byl pro český. To je první velký problém. Druhý velký problém, který nastane zcela určitě, je to, že dojde příštím a tomto roce k obměně soudců ústavního soudu. Ano. A soudci ústavního soudu jsou jmenováni na dobu 10 let. Ten ústavní soud nepracuje v současné době podle mého názoru dobře. Já samozřejmě se snažím ctít soudní rozhodnutí, ale ve chvíli, kdy ústavní soud rozhodl o volebním zákoně tak, jak rozhodl, to znamená v době, kdy byly vyhlášeny volby, si vzpomněl, že volební zákon není v pořádku a že se má změnit. Při současném jaksi stavu, kdy volební zákon byl měněn, v době, kdy současný předseda ústavního soudu byl místopředsedou vlády a poté ministrem spravedlnosti, to znamená, kdy do toho zákona on zasahoval, to znamená, z jeho palcem ten zákon byl schválen, přijat a teď najednou ústavní soud říká, že je to špatně, takže jsem přesvědčen, že tento ústavní soud jaksi překročil v rámci demokratické společnosti to, co je mu určeno, to znamená tu svoji moc soudní a že teda zasáhl do moci výkonné velmi nešťastným způsobem pro český lid, český národ a naši společnost. Tak pokliže tam bude
najmenováno to, co si upřímně řečeno cizák určí a co bude ve prospěch cizáka, tak tady skutečně může dojít k výrazné fašizaci té společnosti a k odbourání právního státu jako takového. A to je asi to největší riziko do budoucna, protože pochopitelně soudce ústavního soudu jmenovaný na dobu 10 let je daleko, daleko za hranice jak funkčního období toho nově zvoleného prezidenta, tak daleko, daleko za hranice funkčního období současné vlády a současné poslanecké sněmovny. A skutečně může tady dojít k obrovské tragédii, co se týče práv a svobod občanů. A v minulosti, ať už v Německu, nebo v Sovětském svazu, nebo v Chile, můžeme vidět, jak takové excesy končí. V Argentině, ve spoustě zemí to prostě dopadlo špatně, v Itálii ve 20. letech. Takže je potřeba skutečně velmi přemýšlet při této volbě právě s ohledem na nebezpečí, které plyne z nevhodně zvolených soudců ústavního soudu v případě, že by to byly loutky. A nebo úmyslně volených. No, ale jako samozřejmě to bude zaplacená loutka, nějaký bude to kašpárek, který bude fungovat. To tam samozřejmě jako to nebezpečí, protože ta pravomoc toho prezidenta republiky v tom tam moc pravomocí nemá, ale ty soudci ústavního soudu to je naprosto klíčová volba. Další dotaz. Dobrý večer oběma pánům. Pan Skalický použil termín výměna obyvatel. Prosím, co to znamená? Ráda slyším... Výměna obyvatel, migrace. Takže ráda slyší paní, že půjdete k volbám a budete volit Babiše. Ale teď to jinak nejde, píše Jarmila z Moravy. Takže měl jste samozřejmě na mysli tu migraci, to je přeci jasný. Migraci, ale... výměna obyvatelstva, víceméně je to jeden, jak já jsem tady řekl, to bylo v té části pořadu, kdy jsem hovořil víceméně o těch nástrojích toho globální organizovaného zločinu, toho deep stateu, jak ovlivňovat a jak tuto společnost modifikovat, jak ji ničit. To znamená, kromě té zelené sebevraždy, kromě toho prohlašování, jak ten kysličník uhličitý nebo oxid uhličitý, jak je nebezpečný, jak nás všechny zabíjí, jak se tady oteplujeme a já nevím co všecko, tak samozřejmě jsou tam další nástroje, ať už je toto štvaní proti jiným národům, proti jiným lidem, nebo rozeštvávání lidí mezi sebou, to je ten covidismus, ten apartheid, který se tady nějakým způsobem. A samozřejmě v rámci toho rozeštvávání je velmi vhodný ten proces té výměny obyvatelstva, že víceméně se vytváří právě mezi obyvateli na jednom území nenávist, napětí, pocit nespravedlnosti. To všechno se hodí k tomu, aby ta společnost nebyla jednotná a aby víceméně byla méně schopná klást odpor nějakému zlu. Máme tady další dotaz. Dobrý večer, zdravím vás i vašeho hosta. Velmi zajímavý pořad. Mám na vás i vašeho hosta otázku. Zdali byste mi mohli vysvětlit pojem Deep State, kdo za tím stojí, jaké jsou jejich cíle a tak dále. S pozdravem, Karel z Moravy. Tak, k tomu jsem právě tady uváděl. Je potřeba, je to složitý. Tato planeta patří pár jedinců. A když chcete vědět, komu a jak to funguje, tak zkuste právě na otevři svou mysl si najít to video Monopol, kdo vládne světu, nebo kdo ovládá svět. Je to v češtině, je to přeložený, je to video právě toho Tima Dílena a v angličtině, kdyby náhodou Formánkovi, jakože ho nenáviděj, scenzurovali otevři svou mysl, tak najdete to v angličtině Who owns the world, to má, komu patří svět, je to v angličtině ten název, zase ten Tim Dílen, ale tam samozřejmě byste si museli někoho najít, kdo vám to z té angličtiny přeloží, to znamená, kdo ten komentář nějakým způsobem, jak si vy podposlechne a řekne vám, co se tam mluví. Je to o tom, že skutečně všechno, co tady v té naší euroatlantické civilizaci má nějakou cenu, tak všechno má ty svoje nitky do těch, já nevím, 5-6 monopolů, do 5-6 firm, State Street, BlackRock, Vanguard, Fidelity a pak ještě asi další dvě. A ty se většinou vlastní navzájem. To znamená, že k ovládání skutečně tohle z toho obrovského majetku stačí pár akcí, pár jednotlivců,
kteří nějakým způsobem tedy rozhodují. A ve chvíli, kdy se ptáte, kdo tady rozhoduje na té planetě, kdo si jmenuje toho Bidena a kdo si najmenoval tu blbku trasovou, že, která vydržela 40 dní, tak to opravdu není ten britský lid a není to ten americký lid, jak se dozvídáme z toho, co sova prasklo od toho Elona Muska, jak se manipulovalo v těch volbách s tím veřejným míněním. Ale jsou to právě majitelé tohoto majetku, to znamená, jsou to vlastníci. A k tomu mají řadu vykonavatelů, kteří jdou směrem dolů a snaha toho fungování celého systému je o tom, že ten, kdo je nade mnou, víceméně mi dává rámcový úkol a když jsem článkem té společnosti, článkem toho zla, tak mi dává i určité možnosti. To znamená, klasický příklad, je tady mě implementováno oteplovačské náboženství a já, když se stanu věřícím v tom oteplovačském náboženství, tak dostanu nějakou úlitbu za to, že věřím, to znamená třeba nějakou dotaci na něco. Jo, dej mi nějaký peníze, ale samozřejmě jsem věřící a sloužím tomu zlu. A jede to dál, až směrem prostě k těm nejmenším a všichni nějakým způsobem jsou poškození, ale současně škodí. Jo? A to je ten systém toho Deep Stateu. Hovoří o tom Donald Trump. Donald Trump právě používal pojem Deep State. Já používám teda ten globální organizovaný zločin, protože jsem bývalý policajt a celkem mi to sedí, tenhle ten termín. Vladimír Ilič Lenin používal termín imperialisté a napsal o tom knížku v roce 1916, která se jmenuje Imperialismus jako konečné stádium kapitalismu, kde to na příkladu německých bank, které samozřejmě už teď dávno nejsou tím vládnoucím světovým a bankéřů, vládnoucím světovým prvkem, tak to tam dokazuje docela hezky a je to furt o jednom. Tady je problém v tom, že my máme řadu lidí, kteří nadávají nebo kteří se vymezují proti takzvanému levičáctví. Já nevím, jestli máte někdo v rodině mladé lidi, kteří potřebují otevřít oči, tak existuje fantastický zdroj, který se jmenuje www.inkorekt.cz a tam působí nějaký František Kubásek, což je normální kluk, ale je geniální a má fantastické zpravodajství. To zpravodajství víceméně může ze dne na den alternovat celou Českou televizi. Ten kluk to dělá jako hobby vedle svého zaměstnání a ušetřili by se ty všechny těch 7 miliard nebo kolik stojí zpravodajství České televize a mohl by to dělat František Kubásek. Problém jediný Františka Kubáska je v tom, že on, když se tam vymezuje, tak se vymezuje proti levičáckým zvrhlostem a proti nějakým neokomoušům a podobným věcem. Problém je to, že samozřejmě jemu jaksi nikdo neřekl, že existuje ta teorie, kterou kam už poprvé popsal ten Lenin a popisují to další lidi teďka, toho Deep Stateu a toho imperialismu, potažmo toho globálně organizovaného zločinu, kterým všechno patří. A ty projevy, které my považujeme za levičácký a levicový, to je prostě nástroj toho imperialismu, protože v tom bolševickém světě bolševik sám sebe deklaroval jako diktatura proletariátu. Ve skutečnosti žádná diktatura proletariátu neexistovala, ale byla to diktatura diktátora Lenina, Stalina, Chruščova, Brežněva nad proletariátem a ostatními vrstvami společnosti. To znamená, byla to diktatura. A v současné době ta diktatura spočívá v tom, že ten vlastník toho majetku diktuje. To znamená, je to opět diktatura. Ty projevy jsou stejné jako za toho socialismu nebo za toho bolševismu, který tady byl, ale ty příčiny jsou jiné, protože samozřejmě ten diktátor nebyl vlastníkem veškerého majetku, tam většinou to bylo to takzvané celospolečenské vlastnictví, byl pouze tím diktátorem a teď je to o to nebezpečnější, že ten diktátor je vlastníkem toho majetku a dosazuje ty figurky prostě na tu šachovnici, aby nebyl příliš vidět. To znamená, hraje ty šachy, hraje tu hru s tím loutkovým divadlem, to znamená, že máme toho Junckera v té Evropské unii a toho Bidena, který neví, čí je a neví, jak se jmenuje ve Spojených státech a teď máme tu von der Leyen, že jo, která prostě si občas něco asi přikrade v rámci toho kšeftu, který ona samozřejmě plní
s tím nákupem těch mRNA šmakulát, kterých nakoupila 10 na každou hlavu v Evropské unii, že jo, což se nedá si vysvětlit, jako je blázen a neumí počítat trojčlenku, anebo prostě je to korupce jako prase, že jo. Takže to je o tom ta hra. Je potřeba, říkám, jestli máte možnost stáhnout si toho Lenina, to znamená ten imperialismus jako konečné stádium kapitalismu, tam je to 100 let stará kniha, nebo víc jak 100 let stará kniha. A je to o tom skutečně, že prostě jedna diktatura, on samozřejmě Lenin nevěděl, že to bude, nebo nepředpokládal, že to bude diktatura diktátora, on sám samozřejmě jako diktátora sebe nevěděl, tak sebekritický nebyl, ale je to o tom, že ty průvodní jevy toho bolševismu jako diktatury a průvodní jevy toho imperialismu jako další zločinecké diktatury jsou stejné. Koneckonců my to vidíme třeba na energiích, my to vidíme na potravinách, my to vidíme třeba na tom, co teďka podepsal Fiala v rámci toho, to je ten další jaksi vazalský akt ve vztahu k tomu, k těm takzvaným emisním povolenkám, to znamená k tomu výpalnému placenému do eurochuntě, že jo? To znamená, je to zrušení trhu, prakticky energetický trh přestal existovat, protože je regulován tím různým výpalným a těmi různými sankcemi, který si prostě někdo naporoučí, aby ty energie tekly správným směrem. To, co jsme znali jako z kapitalismu, volný trh, tak to samozřejmě je suspendováno. Je to suspendováno ať už tím diktátorem bolševickým, nebo tím diktátorem v rámci toho deep stateu, kde pochopitelně ten trh zaniká, protože ten trh přebírá ten monopol. Jestli to takhle stačí vysvětlit. Já bych ještě dodal, že pokud posluchač chtěl slyšet nějaká jména, tak ty jména neznají ani tajné služby. To jsou já si myslím, že můžeme říct familie Rothschildů, familie Rockefellerů. To jsou ty známí, ale pak jsou tam ještě ti, kteří nikdy nikde nefungují. To je asi ta první garnitura, potom pochopitelně budou ty další garnitury. To je třeba šéf Larry Fink, myslím, že to je šéf BlackRocku. Mm-hmm. Jo, takže to jsou, ale říkám, je potřeba si pustit to video na Otevři svou mysl, potažmo, které si umíte anglicky, tak i v originále. A tam přesně vám říká, kdo co vlastní a jak si to ověříte. Hlavně na tom videu je důležitý jedna věc. Tam není o tom, že vám někdo dává do hlavy nějakou informaci a nutí vás, abyste tomu věřili, ale je tam návod, jak se přesvědčit, že to, co ten člověk říká, je pravda, což je to nejcennější. Já jsem se znova odvolávám na tu knihu. Těch 12 nejbohatších bankerských rodin vlastní 98% světového majetku. Přesně tak. Já nevím, jestli to je 12 nebo 15 nebo 8, ale faktem je to, že prostě bohužel prostě je to tak, že naprostou většinu majetku na této planetě, který není pod kontrolou Číny, Ruska nebo Indie, to znamená lidí států, kteří se tváří jako nezávislí nebo snaží se být nezávislí, je skutečně pod kontrolou pár jednotlivců. Jenomže tam právě Robin de Ruyter psal o tom, že i v Číně, kde vládne oficiálně komunistický režim, takže tam ovládá ekonomiku Číny, neříkal tam, že proti zájmům Číny, to ne, pro zájem Číny, ale ovládá to asi z těch 12, tak asi 8. nejbohatší rodina bankéřů a jmenuje se Li. Samozřejmě, že tyto zločinecké struktury budou všude. Jo? A samozřejmě budou se vytvářet i v té Čínské lidové republice, kde pochopitelně to bohatství prudce roste a kde bude snaha, aby ten nejsilnější, je to základní vlastnost kapitalismu, je, že takhle prostě se vyvíjí. A protože jsem pravičák a protože mám rád kapitalismus, tak mojí stahu asi všichni vědí, že jak vždycky nás obvinovali soudruzi, že chceme otočit kolodějin zpět. Mm. Jo. Tak já opravdu chci otočit kolodějin zpět od toho hnusného imperialismu, kdy nám bude vládnout prostě organizovaný zločin, stejně tak, jako nám vládl bolševik, ale ten bolševik neměl tu moc toho majetku, protože tam nebylo spojení toho moci a vlastnictví, zatímco nyní je, tak to trošku otočit zpátky k tomu normálnímu kapitalismu, kde prostě někdo bude péct housky
a někdo bude vypěstovat obilí a budou mezi sebou obchodovat a nějakým způsobem soutěžit, aby jsme nějakým způsobem byli schopni existovat. Protože bohužel nevidím, že by bylo vymyšleno nějaké nové zřízení. Jo? Ona sice, třeba teďka jsem četl vyjádření paní předsedkyně Komunistické strany Konečné, říkala, Babiš je zlo, Pavel je peklo. Tak já s ní samozřejmě naprosto souhlasím, ale každý ten pohled máme jiný. Ona se na to dívá z toho sociálního pohledu ve vztahu k občanovi a já se na to dívám třeba z hlediska té bezpečnosti té naší země a z hlediska té budoucnosti naší země, jestli tady bude možný nějaký normální kapitalismus anebo jestli skutečně přikročíme k tomu imperialismu. A bacha na to, v té knížce Vladimír Ilič Lenin v té knížce o tom imperialismu předpověděl právě ty socialistické rysy imperialismu. To znamená, víceméně v tom roce 1916 ten Lenin víceméně říkal, bacha na to, vy dělníci a vy jako revoluční síly, dejte si pozor, nenechte se zmást, protože ono to bude podobný. Jo? Takže pěkně děkuju, nechci ani jedno, ani druhý. To asi nechceme nikdo. Tak, jdeme na další dotaz. Zdravím pánové, mám takovou předtuchu, že pokud se Babiš stane prezidentem, začne mainstream vytahovat, že volby u nás zmanipulovalo Rusko. Co vy na to? Děkuji za poučný pořad. Nepochybuju o tom. Stejně tak jako v tom blábolu toho Rakušanova krytu. Mimochodem, schválně se podívejte na ten kryt, on to má takový zajímavý znak. Já si myslím, že ten znak okopíroval nějaký fašistický organizace, já už jsem to někde viděl, tu slepici. A furt si nemůžu vzpomenout, kde, ale myslím, jestli to nebylo nějaký orgánu slovenského štátu nebo něco podobného. Tak stejně tak jako kryt prostě vytáhnul to, že Rusko může za energetickou krizi, tak samozřejmě za cokoliv tady bude moci Rusko, pakliže za to nemůže Babiš. Jo? Takže jednoznačně ano, souhlasím. Další dotaz. Zdravím odvážné chlapy. Soudruh Rakušan a jeho skvadra jdou taky po Romanu Horkém z Kamelotu. Ale teď, slyšel jsem. Já to taky slyšel. Ale dotaz na hosta z jiného ranku. Bude Trump ještě někdy prezidentem USA? Ptá se Radek z Moravy. No, já se domnívám, že ne. Já taky. Protože samozřejmě velmi vadí. Teďka, jestli někdo sleduje dění v Americe, tak se přihlásil jako potenciální kandidát John Bolton. Mm-hmm. John Bolton je jeho bývalý poradce pro národní bezpečnost, kterého si Trump musel vybrat z toho důvodu, že mu všechny ostatní normální lidi odstřelili jako proruský. A tohle to byl takový jesáb, takový váleční štváč, který ho jako z proruskýho jaksi názoru nemohl nikdo obvinit, tak tam chvilku dělal poradce pro národní bezpečnost. A John Bolton shodou okolností teda je mentor a takový zakladatel toho Gatestone institutu, který občas čteme, sledujeme a asi známe, který sice samozřejmě hájí ty zájmy těch amerických jesábů, ale současně akceptuje takový normální svět, to znamená, ať už otázky toho ilegální migrace, ať už otázky nějakých excesů, co se týče upřednostňování homosexuálů a upřednostňování nejrůznějších sexuálních menšin a podobné věci, tak to tam je celkem v tom jeho Gatestonu je poměrně bráno dobře. To mě připomíná, že k tomu se samozřejmě vyjadřují nejrůznější naši v uvozovkách odhalovači dezinformací, kteří dehonestují tento zdroj. Tak kdyby se náhodou povedlo Johnu Boltonovi být prezidentem Spojených států, tak se na ty debily zvědavej. Já jsem přesvědčen o jedné věci, stejně tak jako všude na světě, že si tam už Deep State nikoho nepustí. Jo? To jsou, nepustí si je tam zkrátka. Ty to zmanipulujou tak, jako bylo i zmanipulovaný volby do kongresu, kam se dostal člověk, který byl po mozkový mrtvici totálně blbej, nebo tam byli dva lidi, kteří už byli mrtví, jo? A byli zvoleni. To znamená, že tam se dějou tak šílený podvody. A já jsem přesvědčený, pane Skalický, to je poslední otázka tohle pořadu, zdali jste přesvědčený o tom, že tady se ty volby manipulují taky? Upřímně já nevím. Mě zarazily předposlední volby, kdy spadly servery
a po nahození serveru byly jiný výsledky. Aha. Tam samozřejmě mám velké pochybnosti. Co se týče prezidentských voleb, jsem zvědav na výsledky, budu to sledovat. Pochopitelně stát, který zpracovává volební výsledky mimo svoje území, hovoří to něco o jeho suverenitě, o jeho jaksi svéprávnosti, o jeho jaksi svobodě, že jo. To znamená, vidím to jako problém, nicméně větší problém uvidím ve chvíli, kdy tady budou korespondenční volby, to znamená elektronické volby, to znamená všechno, co je elektronické, padělatelné. Takže v současné době mám pochybnosti, ale nemám jistotu. Jo? A docela jsem ani neměl pochybnosti o těch posledních parlamentních volbách, tam skutečně těch hlupáků kolem mě bylo velmi mnoho, kteří si nechali, jako kteří si naběhli, nebo kteří si mysleli, že nějakým způsobem ta agenda anti-Babiš prostě přinese nějaké ovoce, a kteří samozřejmě byli právě nazlobeni na Babiše, třeba proto, že z nich udělal občany druhé kategorie a řekli, a zrovna to Babišovi tím pádem proto nedám. Takže tam pochopitelně, tam si myslím, že to sčítání asi cinklé nebylo. Ty předposlední volby, kde se ty servery nějakým způsobem jakoby v uvozovkách zasekly, tak to je samozřejmě velmi varovný signál. To buď to svědčí o naprostém amatérismu, anebo to svědčí teda o něčem horším. A nechám se překvapit za týden u těch prezidentských voleb, jak to dopadne. No. Já taky, jinak já jsem byl u těch parlamentních voleb v tom volebním štábu hostem a tam za posledních 10 minut volebního času bylo ANO na prvním místě a mělo tam snad 1,1% náskok. Za posledních 10-12 minut muselo přijít veliké množství té pětikoalice do nějakých ještě nespočítaných okrsků, protože se tam za těch 10 až 12 minut, já to přesně nevím, buď 10 nebo 12 minut, tak se to pořadí otočilo a vyhrála to koalice Spolu. A to právě proto, aby mohl být premiérem jako pověřen, vítězná strana, to byl Fiala. Tak. No, tam jde ještě o jednu věc, že samozřejmě nejdůležitější to sčítání trvá v Praze, kde je těch lidí nejvíc. A pochopitelně ta Praha je prostě z hlediska voleb vždycky velký problém. Těm lidem se tam žije poměrně dobře a poměrně lehce. To znamená, jsou poměrně významně debilizovanější než ty lidi na venkově, kteří si ten život mají reálnější a těžší. I tak je to možný. Pane Skalický, díky za váš čas. Já jsem rád, že jsme si zase tady popovídali. Přeju vám hodně zdraví, hodně úspěchů v práci. A hlavně nám všem přeju, aby se nám podařilo hodit jim do toho vidle a toho vybraného kandidáta, aby masivně lidi převolili, protože když by Babiš vyhrál, a znova říkám, není to můj šálek kávy, ale když by Babiš vyhrál, dejme tomu o 10-12%, tak to snad by nezmanipulovali. Pokud to bude těsné, tak se to zmanipuluje. Tak mám strach, přesně tak. Přesně tak. Já děkuju za důvěru, děkuju posluchačům za pozornost, vám děkuju za pozvání a těším se zase někdy na shledanou. Já taky. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní výjimečně páteční povídání ze studia Beta. No a já se s vámi loučím. Teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. No a ze studia Beta se s vámi uslyším, nebo respektive vy mě uslyšíte opět až v neděli, kdy mám ty pravidelné pořady, a to první část té mojí nové knížky, jestli to někoho bude zajímat, a potom další pokračování dlouhého a obsáhlého cyklu Nejstarší říše světa. Tak to bude až v neděli a já se s vámi teď taky loučím, pustíme si nějakou veselou písničku a dobrou noc a hezký víkend.